Pojďte s námi na hrad, který je oblíbeným cílem lovců záhad a duchů. A není se co divit. Vydáme se na místo, které se jen hemží různými krvavými historkami. Čeká nás hrad, na kterém se totiž odehrávaly nejen vymyšlené, ale i reálné krutosti. Na tomto hradě byly prý zazdívány živé i mrtvé ženy. A co víc, ve zdech tohoto hradu se našly dokonce i zazděné děti. Vydejte se s námi na hrad, který nechali postavit Přemyslovci. Obýval ho i záviš z Falkensteina a neunikl ani pozornosti Karla IV. Vydejte se s námi na hrad Svojanov. Ještě než se ke všemu tomu děsu a té krvi dostaneme, tak si ale pojďme říct, kde se vůbec vzal hrad tady v místech, kudy teče vcelku poklidná říčka Křetínka. Na vyprávění děsivých příběhů je ale přeci jenom trochu lepší noc. A do té nám ještě pár hodin zbývá. Dnes je tohle romantické, vinoucí se údolí takovým ideálním místem, kde si koupíte nebo postavíte chalupu, abyste tady pak každý víkend otročili při sekání trávy, natírání plotu a nebo betonování základů pro svůj úžasný bazén. Jenže původně bychom tady místo tůjí našli hluboké lesy, místo natřených plotů trní a místo bazénů sem tam nějaký ten mokřad. A prostředkem toho všeho vedla, místo posekaného trávníku, zemská obchodní stezka. A právě tuhle obchodní stezku, která vedla z Litomyšle do Brna, potřeboval král Přemysl Otakar II. Ochránit. Jistě, dnes by mohl najmout bezpečnostní agenturu, která by se tvářila opravdu hodně drsně. Mohl by i povolat armádu, která by tady postavila třeba vojenskou nemocnici, i když to by asi moc nepomohlo. Jenže tehdy takové vymoženosti neměl. A tak nechal tady, v neprostupných lesích, na pomezí Čech a Moravy, postavit hrad. Milý Přemysl Otakar II. Ale zemřel a Kunhuta sem na tento hrad nechtěla jezdit sama. Takže si někoho musela pořídit. Někoho, kdo by třeba sekal trávu na nádvoří nebo natíral hradby. No dobře, to už si dělám srandu. Samozřejmě, že na to tenkrát měli služebnictvo, ale Kunhuta prostě nechtěla být sama. Kunhuta byla zámožná žena, takže to vůbec netrvalo dlouho, a objevil se nějaký ten nápadník, a to ne ledajaký, záviš z Falkensteina. Když se po nějakém čase poroučela na onen svět i Kunhuta, tak hrad Svojanov, stejně jako některé další majetky, připadl právě závišovi. Jenomže chlap sám, bez ženské, to nedělá dobrotu. Takže si i záviš k sobě potřeboval nějakou najít. A našel si Alžbětu, což byla sestra uherského krále Ladislava. Netrvalo dlouho a byly křtiny. No a samozřejmě každý šlechtic je svým způsobem i politik. A správný politik se snaží všechno využít. Takže ty křtiny se rozhodl záviš využít jako setkání. Dnes bychom řekli jako summit českého a uherského krále. Kdyby se to podařilo, tak by nesmírně vzrostla Závišova prestiž a ten by si tak mohl pomýšlet
na nějaké pěkné místečko na jistém královském úřadě. Jenomže to by to nesmělo dopadnout tak, jak se to v Čechách stává, a to sice, že se všechno hnedka rozkecá. Ostatní šlechtici se jednoduše spojili, zosnovali nějaké ty intriky, Jiného Záviše dokonce zajali, věznili a nakonec popravili. Některé věci se po staletí prostě nemění a zůstávají stejné, i když pravda, až na ty popravy, ty už teď tolik naletí. Po Závišově smrti mohl hrad Svojanov upadnout v zapomnění. Jenže přichází král Karel IV. A ten ve svém zákoníku Majestas Karolina vyjmenovává 11 důležitých královských hradů, které nesmí být nikdy prodány nebo dány do zástavy. To ale nevydrželo moc dlouho. Už Karlův syn Zikmund potřeboval peníze a tak dal hrad Svojanov do zástavy pánům z Boskovic. Páni z Boskovic měli ke Svojanovu ale mnohem lepší vztah než král Zikmund. Dá se říct, že tady investovali nemalé peníze. Především do opevnění tohoto hradu. Zaplatili výstavbu nových hradeb, 7 bašt a ještě postavili dům zbrojnošů. A pak už se historie hradu odvíjela tak jako všude jinde. Takže tady najdeme samozřejmě požár. Ten mají všude, měli ho i na Svojanově. Jeden velký tady byl v roce 1569. V historii hradu se nachází také zmínky například o švédských nájezdech. No prostě nuda a šeť, jako všude. Přichází 19. století a to pro většinu hradů znamená definitivní zkázu. Obchodní stezky už není potřeba nějak hlídat, ostatně jejich úlohu přebírají železnice. A potom hrad, to je nemoderní, nepohodlné obydlí, staví se něco mnohem zajímavějšího. Takže se nám hrady mění v zříceniny. To se mohlo stát i Svojanovu, ale nestalo. V 19. století, tedy ve století průmyslové revoluce a století páry, se hrad Svojanov stává továrnou. Možná si říkáte, že si z vás děláme legraci, ale neděláme. V 19. století se opravdu tady na Svojanově usídala továrna, která vyráběla sukno a pak se tu zpracovával grafit. Kromě toho, že tady na hradě byla továrna, tak tady nadále bydleli majitelé. Ti samozřejmě už nechtěli používat ten starý studený hrad, a tak si nechali vybudovat moderní empírový palác. Stran toho pohodlí mysleli majitelé opravdu na všechno, takže se tady pořídili třeba i tělocvičnu. Švédská bedna se nám ale bohužel v inventáři nedochovala. Posledním majitelem hradu, který tady na Svojanově opravdu bydlel, byl jistý Antonín Haše. To byl podnikatel, lučebník. Dnes bychom tedy řekli chemik. Hrad si pořídil asi z nějakého zastydlého romantismu v roce 1879. Tehdy mu bylo 29 let. To ale nebyla jediná chyba, kterou Antonín udělal. Udělal další chybu a tou bylo to, že se oženil. Vzal si jistou Karolínu Gottlovou. Ta byla zvyklá na velmi luxusní život na zámku v Zámrsku. Jenže tenhle hrad byl o dost větší a také méně pohodlný než nějaký zámek. Aby se Antonín své ženě zavděčil, tak se rozhodl, že tady všechno přestaví. A tak investoval, investoval a pořád investoval. A dopadlo to přesně tak, jak čekáte. Antonínovi došly peníze, takže musel hrad prodat. Tím ale pořád nebylo finančním problémům Antonína Hašeho učiněno zadost. On se ze Svojanova odstěhoval, a to do Německa, a tam se rozhodl investovat. Nakoupil válečné obligace, takže půjčil své peníze státu. Tušíte správně, byla to první světová válka, tedy válka, kterou Německo nevyhrálo. To znamená, že žádné peníze zpátky nedostal.
No a to vedlo k tomu, že v roce 1920 spáchal sebevraždu. Ale pojďme zpátky k hradu. Zájem o jeho koupi projevil německý Schulverein. Nakonec ho ale koupilo české město, a to Polička. Od roku 1910 je tak Svojanov hradem městským. A tím je dodnes. To, že hrad koupilo město, mělo několik výhod. Například v tom, že ho hned zpřístupnili návštěvníkům. Takže turisté sem začali chodit už v roce 1910. Je možné, že už tehdejší první průvodci návštěvníkům, kromě historie hradu, vyprávěli třeba i nějaké pověsti. Slunce nám pomalu začíná padat za obzor, takže je ten nejlepší čas začít si konečně vyprávět svojanovské pověsti. Mohli bychom začít jednou takovou běžnou, kterou mají úplně všude. I když... Máme tady pověst o pokladu. Podobně, jako to mají i na jiných hradech. Jenomže tady se ten poklad opravdu podařilo najít. Našli ho dva muži. Ale ta truhlice byla tak těžká, že s ní nedokázali pohnout. A tak si řekli, že už je čas oběda, že půjdou na oběd, pak budou mít víc síly, no a že se k té truhlici prostě vrátí. Jenomže, když se vrátili z oběda, tak ta truhlice, jak byla těžká, tak se mezi tím propadla do země, takže už se k ní nedostali. To znamená, že ten poklad se tady sice podařilo najít, no ale zároveň se hnedka zase ztratil. Další častá pověst Bílá paní. Samozřejmě i tu na Svojanově najdeme. Kdybyste někdy stavěli nějaký hrad, tak určitě nezapomeňte tam mít nějakou Bílou paní. A že nevíte, kde ji pořídit? My vám teď dáme takový malý návod, jak se to dělá. Za dob švédských válek se zdejší hradní pán také zapojil do bojů. Bohužel, jak to tak bývá, tak padl v bitvě. A zůstala po něm jeho žena, krásná paní Kateřina. Na scéně se objevuje bratr zesnulého. Přijde za vdovou, popřeje jí upřímnou soustrast, no a pak začne takové ty řeči, že není dobré, když je člověk sám, ona je sama, on je sám. No a navíc možná zkusil i nějaké ty řeči o odkazu zesnulého bratra. No prostě ji ukecal a zanedlouho byla svatba. Vypečenému bratříčkovi ale nešlo tolik ani o krásnou paní Kateřinu, jako spíš o to získat hrad. Takže když jeho novomanželka otěhotněla, on ji zavřel do sklepa. Bývalá hradní, teď už sklepní paní, nebyla ze svého nového působiště úplně nadšená. A tak začala kopat a bouchat do všeho možného a k tomu křičet. No ale moc dlouho to naštěstí nevydržela, takže po nějaké době byl zase klid. Na první pohled vypadalo všechno naprosto báječně. Hradní pán si užíval se svojí novou, krásnou, milovanou ženuškou, ale přeci jenom občas ho trochu tížilo svědomí a měl takový špatný pocit z toho, že jeho ex hnije někde tady ve sklepě. A tak si řekl, že by se ten sklep mohl použít k něčemu jinému. Takže se rozhodl to tělo odstranit, no a ve sklepě mohli mít třeba víno. Paní Kateřina byla opravdu mrtvá, ale ten děsivý výraz, který měla ve tváři, ač to byla mrtvola, tak ten jejího muže dost vyděsil. Ono totiž takové těhotenství ve sklepě, to není nic moc. Bylo potřeba se zbavit těla, jenomže nešlo jí jen tak odvést na hřbitov a tam pohřbít.
Takže se muselo vymyslet něco lepšího. A ten lepší nápad to bylo zazdít paní Kateřinu. Myslel si hradní pán, že to všechno skončí? Ale neskončilo. Paní Kateřina se tady na hradě prý začala zjevovat jako bílá paní. Tedy to tvrdil on. Spíš je dost dobře možné, že ve skutečnosti ho dohnali výčitky svědomí. Ostatně on se zanedlouho zbláznil a pak zemřel. Třetí bratr, který nakonec ten hrad zdědil, nechal toho bratra, co zemřel, pohřbít a také zároveň nechal pohřbít zcela regulérně i Kateřinu. Jenže ta stejně nenašla svůj klid, takže se tady dodnes zjevuje jako bílá paní. Zatímco tohle je asi opravdu jen legenda, tak ten další příběh, který je dost podobný, v sobě má i něco pravdy. Ale opět se v něm objevuje žena, kterou tady zazdili. Shodou náhod se zase jmenuje Kateřina, ale vezmeme to hezky po pořádku. Byla nebyla, jedna paní, jmenovala se Kateřina. Kateřina Rabenhauptová. A to je vlastně na té pověsti docela dost zvláštní, protože většinou, když už známe jméno hlavního protagonisty pověsti, tak neznáme jeho příjmení. Ta paní Kateřina byla manželkou zdejšího hradního pána. Manželství asi nějak fungovalo, ale ona ještě chodila za místním kovářem. Není se co divit, měl svaly, byl to štramák, chlap jak hora. No a manžel se o tom nějak dozvěděl, co vám budu povídat. On z toho vůbec neměl radost. Dokonce by se dalo říct, že z románku své ženy byl dost rozmrzelý. Kováře proto nechal zajmout, pak ho nechal zabít, useknout mu obě ruce a ještě ho propíchnout. No, trochu zvláštní kombinace, ale vlastně proč ne? Pro paní Kateřinu si připravil něco jiného. Žádné mlácení, sekání rukou nebo něco takového. Prostě žádné domácí násilí. Tu jednoduše nechal zazdít. Zaživa. Mohli byste si říct, že ty pověsti vycházejí z jednoho zdroje, jenom se postupem doby prostě rozpadly na dva samostatné příběhy. Jenomže, když v 19. století opravovali hradní bránu, tak v té staré bráně našli zazděné tělo ženy. Ono, upřímně řečeno, to zazdívání má tady na Svojanově docela slušnou tradici, protože při dalších úpravách se tady podařilo nalézt zazděné kostry malých dětí. Možná si říkáte, co za zrůdy to obývalo zdejší hrad Svojanov, že tady zazdívali děti. Jenomže ano, nejde o žádné zrůdy, ale za vším musíme hledat spíš lidskou pověrčivost a taky lidskou hloupost. Rozhodně tady nikdo nezakládal nějaký klub příznivců Markýze 10, ne. Ale naši předci prostě věřili tomu, že když se do zdí hradu nebo domu dají děti, případně mladé, silné a plodné ženy, takže to té stavbě zajistí ochranu na dlouhá staletí. Můžeme si říct, to byli ale tenkrát pěkní hlupáci, že věřili takovým báchorkám. No, jenomže když se nad tím zamyslíme, čemu všemu jsme schopni dnes věřit my, tak je smutným faktem, že jsme se nikam moc neposunuli. A když už jsme se tady na Svojanově zdrželi až takhle do noci, tak by byla škoda toho nevyužít. Zůstaneme tady až do rána a schválně, jestli náhodou nějakou bílou paní nepotkáme.
Badatelé, kteří tento hrad zkoumali, by vám určitě odpřísáhli, že se to tady duchy a různými dalšími stvořeními jenom hemží. Některé pokoje tady na hradě jsou zařízené jako takový malý hotel. A ti, kteří tady přespali, tak tvrdí, že vždycky kolem půlnoci slyšeli zvláštní šelest. Tak uvidíme, jak to dopadne. Sám jsem docela zvědavý. Zatím můžu říct jen to, že je tady nádherný klid. Tak dobrou noc. No, tak se nakonec nic nestalo. Ale to se vlastně dalo čekat. Nicméně chápu, že když tady člověk jde spát a kastelán mu předtím vypráví ty strašidelné příběhy o zazděných dětech, takže když pak v noci slyšíte, jak pracuje dřevo, nebo třeba tady hučí meluzína, tak ta fantazie si domyslí ledacos. A vy můžete mít pocit, že to opravdu je skučení duší těch, kteří tady byli zazděni. My dnes můžeme říct, že hrad Svojanov je krásný, romantický hrad, s velmi zajímavou a pestrou historií, ve které sice najdeme i docela krvavé okamžiky, ale řada z nich jsou pouze fámy, pověry a legendy. A je dobře, když budeme rozlišovat, co jsou legendy a co je pravda. Jinak bychom mohli propadnout pokušení věřit tomu, že třeba zazdíváním dětí, třeba snad i zaživa, můžeme stavby ochránit před Bůh ví čím. Bez strašidel, bez pověr, bez mýtů, bez legend, ale hlavně bez lidské hlouposti, si tady můžeme prostě a jednoduše říct, ale je tady krásně.